Stárky, Brožovské stárky a pro Radkovi Levákovi k 18. narozeninám od Vladky a od Renaty poslední cigaretu. No a dneska vám tady hrála kapela Argema Citra. Citra hrajeme v Domaníně, ta zábava zrušená. A příští týden hrajeme v pátek v Čejkovicích a v sobotu tady. Takže Argema, bicí Josef Pavka. Na basu hráli dneska všichni, kromě nás dvoch teda. Jinak, jako kytaristové sebe, tak Pavel Hulata, Pepa Holováč a Slávek Borovička. Vedoucí kapely je Karel Holováč a umixuje Mirak Semeček. No a zpíval vám Pavel! Za tu cigaretu, aby něco prozdraví, tímto člověk zkoušet mě už nebaví. Postupně si ničíš hlíce a děláš tak potahu, snažíš spravit svůj vlastní povahu. A skáčeme! Teď už mě vadí, že sám nejde. Teď už mě vadí, teď už mě vadí, že cigarety ničí zdraví. Vím, že jsou blízkou potravou, vím, že jsou naší záhubou. Vím, že jsou blízkou potravou, vím, že jsou naší záhubou. Včera večer, že se neznám kouření, že propadnu od podělka vaření. Rozpadím si tvrdé svarty, zamíchám je s kořením, přidám tady cibulku a zapěním. Sypne z toho dobrý kufec, nemá přece každý rád, já se stanu z nekuřáky kamarád. Ano! Teď už mě vadí, že slábnete. Teď už mě vadí, teď už mě vadí, že cigarety ničí zdraví. Vím, že jsou blízkou potravou.